三条モルティカ。Třeba spravit jízdně, protože obě už byly docela sežraný. Ta lišana začala brotit, takže ty vlastní kolem té lizny potřeba jednou za čas opravit, spravit to hlínou a opravit ty lizny, aby nám ten vzduch foukal do toho správným způsobem. To je výhně na výrobu rošligané, to je výhně na přípravu materiálu na tanrem překládání. Takže si tu hlínu tady z toho kýblu, z toho jezírka, jo, která je v podstatě šamotová, tady dokonce v té oblasti se dříve ty cihly vyráběly, tak si takhle prostě připravíme a pak to tam prostě plácneme a vytvoříme z toho tady nový ten štítek. Směřovat správným směrem, jo, což je mírně dolů a ze strany, aby nám tady ten vzduch pěkně točil, no, aby nám pohřela ta kovová zima. Tak zkusíme. Fouká trochu pěkně. Můžeme zatopit, jo, vyrobíme si nějaké rošigané ještě pro muničku a pak připravíme na to, že budeme skládat. Takže jenom si umýt ruce trochu, teda pokračujeme. Tak opravdu jsme ve výhně, je výheň pro rošigané, výheň pro kování, takže zatopíme. A jdem pracovat na tomto meči. Mám asi tam takové lůžko z popela pod tou ryznou. Jo, asi 10 cm hluboký. Má to trošku hůř vidět, jo, v té perspektivě z té kamery, ale je tam v podstatě takový dolík. Takže takový dolíček, jo, který je potřeba pěkně upěchovat, aby si ta ocel měla kde sednout. No. Tady je ta rizna, jo, tady je. This is 5 kilo low quality tamagane, jo, rošigane. Máme jednu rošigane proces. Thank you.
tam šustí. Thank you.
pomaly. Čím se to... Vyšel si tady 24, 24. Čím se to... Thank you.
důležitý, aby no, trošku to tam takhle přiváčknu, jo, tím. Thank you.
for organi, galvani and the small part is shingani, yellow carbon. Final steel is this and the semi packet. Cleaning forge for building semi packet. This ash Orex steel slack. On some way.